Pojď! Pět! Pojď! Nejhoř! Nejho! Nevylezeš, pojď! Poslední, je to poslední. Poslední opakování. Poslední série. A ty to chceš dát, tak pojď! Démona, podrý si ho! Karnitin, kamu. Jak vás zdravíme, tak dneska tady máme trénink s Tomášem z Prahy. Tak jak se cítíš? Dneska to půjde. Je to dobrý? Dneska to bude dobrý. Tak uvidíme. Uvidíme, dneska dáme skiby, dáme nějaký další cviky, ale budeme tak nějak komplexní, ne? Nějaký takový. Přesně, dneska bych to dal komplexní. Jo, tak jo, tak uvidíme. Ještě poslední. Tři. Pojď, papi. Jedna. Skvěle. Pojď. A jdem rány. Pevně, to je ono. Stačí.
prověřil trošku. Hlavně nádech udělaný. Nádech a jdem. Stabilizovat a jdem. To je ono. Pěkný. Budeme 80 kg, uvidíme, ale věřím si na to. Pojď, kam ho zvládneš. A pojď. Skvělý. Pojď ještě, pojď. Evo. Píču, gratuluju, kámo. Děláš kozy. Pomalu, nevím. Ale já když se cítím, tak vám prostě naferu. Nádej. Evo. A dejš ho, dejš ho. Pohodě, lepší. Nemáš, no. Nemáš na těch stále. Co? Tak pojď do jiždička. 55 kilo. Lžička. Probí maximálka. Jen tak lehce, uvidíme. Probí maximálka, potom bude lžička. To je ono. A jdemo, pořádně to chytni a jedeme. Jedna, dva, tři, pořádně chytni si tuču. Drž si to, bude, tak, skronejte, tak. A jdeme, pojď, pět, šest, trošku hlou plece. Tak, to je ono, sedm, pojď ještě. Dáš? Osm, ještě bys dal. Ještě bys dal. Ale jo, tak pohledně šetří se. Pěkný. Tři. Čtyři. Pět. Stačí. A jedna, dva, tři. A jedna, dva, tři. A jedna, dva, tři, to je ono, jedna, dva, tři, dva, tři, to je ono. Jste šlíne, jak jsi šlíne. A jde budu počítat, jo? Yes. Tak jdeme nahoru, a jdeme, jeden, dva, pomalej, tři, nahoru, pomalej, jeden, dva, tři, bum. A ještě pomalej. Jeden, dva, tři, pořád tedy. Pojď pomalej. Jeden, dva, tři, bum. Ne, ona ještě pojď. Jeden, dva, tři, a ještě dáme. A ještě dáme, pojď. Jdeme, jeden, dva, tři, a ještě dáme. Pojď ještě jeden, pojď. Jeden, dva, tři, a bum. Ale no tak. Tak pojď. Jedna, dva, tři. Jo, točím. Ne, jenom aby se jako bylo trošku stanou, víte se. Jo, takhle. Sep. Raz, dva, tři. Jedna, dva, tři. A bum. A východ. Bam. A pojď dolů. Jedna, dva, tři. Skvělý. Prémo. Jedna, dva, tři. A bum. A jdem. A jeden, dva, tři. Bum nahoru. Prémo. Jeden, dva, tři, bum, nahoru, dva, pojď ještě. Jeden, dva, tři, super, pěkný. Pojď ještě, jeden, dva, tři, a jde ti, a ještě poslední, pojď ho, jeden.
tři a bum! Super! Vole, dobrý, tyjo. Tam máš síly dost, ale. Hej. Jo, 3 sekundy. Fémo. Jedna. A pomoc. Raz, dva, tři a pojď. Fémo. Raz, dva, tři. Fémo. A pomoc druhu. Raz, dva, tři, čtyři. Fémo. Pět, šest, sedm. Fémo. Dobrá. Takže, uchopě. Rovný ruce. Tak. Takhle, a půl na zadku. Celou ruku na zadku. A máme mít takhle? No. Tak, a jdeme 3 sekundy v ruku. Jeden, dva, tři, bum. To je on, pojď znova. Jeden, dva, tři, dva. A jdeme. Jeden, pomalej. Dva, tři, to je on. Kolena víc ještě usta. Pojď, od sebe kolena. Dva, tři, ještě raz. Čtvrtý. Jede, pomalej, pomalej. Dva, tři, to je ono. Pojdeš. Dáme, dáme. Jeden, dva, tři, šest. Ještě dva. Pojď, pojď. To je dvě holky, pojď. Dva, tři a jdem. A poslední, poslední. Jeden, dva, tři a nahoru. To je ono. Pěkný. Pičo. Už se nacházíme tak v polovině tréninku. Ještě nás čeká další druhá část, kdy vlastně se kluby pojedeme hack squaty, pak si dáme asi možná hip thrusty, to ještě Tomáš neví. Pak dáme saně, do toho ještě břicho a ještě něco vymyslíme, aby prostě to bylo takový komplexní. To mám rád, takže uvidíme, jak to půjde. A jinak je vidět, že to je docela velký fitko, hodně šatén, hodně klicí, hodně strojů, za mě super, super prostředí, tady tahle horní část, takže určitě doporučuji vyzkoušet, pokud tady jste z Prahy, nebo okolí, nebo si chcete jen tak zacvičit, tak Form Factory pro mě, za mě super posilovna a jak říkám, vybudne se tady každý, jo, máme tady funkční zónu, máme tady, budeme tam mít saně, tak ty budu zkoušet teprve teďka, asi poprvý, jakoby víc, tak jsem zvědav, no jak to půjde po tomhle tom všem, co jsme jeli, ale věřím, že to půjde. Tak pojď. O to to bude těžší. Tyhle by se mohl ještě přidat, Tomáši. Vlázní, bro. Tak, pojď dva. Tak pojď. Tři. Jedna. Dva. To je ono. Dáme 5 sekund? 4, ono. Dáme 5. Co nemáš můj kámo, nebo pojď na kopec, ono. 1, 2, 3, 4. No tak když nechci přidat, tak dáme 5. Tak pojď. Ne, pojď. Sprinter, tak to ukáž, tady to musíš mít silný. Jako sprinter, tak pojď. Tak, pa, rovnej trup a jen. Jeden, dva, tři. A od třetího páčka jdem 5 sekund, jo? Jeden, dva, tři. Bum, hned. Dva. Jeden, dva, tři. Kolena odsvíc od sebe. A 5 sekund, 5 sekund. Jeden, dva, tři. 5 sekund. Pojď. Pojď, pojď.
To je ono, není. A poslední, 5 sekund aspoň. Dolů, polo, jeden, pomalej. 2, 3, 4. To je ono. Užívej si těch 5 sekund. Ty blázně, vole. Co chtěli dneska ještě na pochku, vole. Budeš, ale budeš se tam třeba valet, jo? Je. Řekneš, hele, dneska... Dneska rovno. Pět, jo? Jedna, dva, tři, čtyři, pět, to je... Jedna, dva, tři, čtyři, pět, to je... Nevadí, nevadí, snad se... Jsou třici. Dva, tři, čtyři, pět. Pojď, pojď, to je ono. Jedna, dva, tři, čtyři, pět. Na od sebe, kolena, pojď! To je ono. Jedna, dva, tři, čtyři, pět. To je ono. Nejde. Dobrá. Nejde už. Nějaký limity to jsou. Tak pojď. Nějaký limity tam jsou. Nemo, pojď. Nemo. Píče, bo. Joj. Jezdí holky. Jezdí holky. Rovný záda, spodní tah. Na zadek. A nemo. Co? A nemo. 5 sekund. 1, 2, 3, 4, 5. Důhled. To je on. A kolena, to je on. 1, 2, 3, 4, bum. Ještě dáš, dáš ho. 1, 2, skvělý, skvělý, 3, 5, bum. A ještě zkus jeden. Dáš ho, dáš ho. 2. A soustředit se na tu spodní fázi. Tak. 5 a bum. Pojď, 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 pojď. Dobrý. Pěkný. Super. Super. Ještě jednu serku? Můžeme, no. Poslední. Ty král, výborný cvik, vole. Dáme 8. Dáme. Ty čo blázníš? Na dvě opakování, jo? Tak jo. Tak jo. Jedna, dva, tři, čtyři, pět, šest, sedm, osm. Pojď, pojď, pojď. Jedna, dva, tři, čtyři, pět, šest, sedm, osm. A srse. Yes. Jedna, dva, tři, čtyři, pět, šest, sedm a osmej. To je ono, vole. Ty čo, teď jsi tam nechal všechno, kámo. No to ty taky teďka nechal. Tak pojď. Pojď. Jdeme, jdeme ho. Jo, a když ho usedíš, že ten tvoj nedáš, tak prostě ten první dáš prostě 10 sekund. Tak boj, nebo já ti pomůžu, bude lepší. Tak pojď. A jdeme. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, bum nahoru, to je ono, letí. A jdem. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, bum nahoru, pojď ho, pojď ho. A teď, a 10 sekund, pojď, 1, a 10. A drž ty kolena ven, ven ještě, ven. To je ono, a drž to co nejdál, co ne, to je ono. Pěkný. Ty pičo. To je hodně zlepší, jo? Ty vole. Tak je to jiný než stroj. Je to úplně jiný. Já jsem ti to říkal. Jsem si myslel, že ho mám silnej, vole. Hele, já tady to jezdím. Jedna. Dva. Čtyři. Podrž ho. Pět. Šest. Jdeme osm. Sedm. Osm, super. Tak pojď. Jedna. Dva. Tři. Jdeš to tam nahoru. To je ono. A přidáme ho. Tak jo. Jezdí holky. To je na prasáka, vole. Co? To je na prasáka. Jak dynamika? Jedna, dva, tři, pojď, čtyři, jdeš, pět, a podrž ho, to je ono, pěkný, tak šest, okay.
udržet. Silnější ženy mají šanci u nás. Jo, jo. Tak pojď. A dynamicky, jedna, to je on. Tak, pojď, pojď. Musí, já mám křivěř. No, no, musíš ve střelu, to je, já jsem to pak jak... Tak pojď oba. Jedna. Dva. Tři, to je ono. Čtyřka. Pětka. Šestku podrž. Tak, a... Jak dlouho? Šest minut. Přidáme. Máme 160, jo. A hezky dynamika. Tak kolik tam máme, ty vole? Málo, málo. To vypadá, když jsi to měli 300 už. 160. A já se ještě, víš? OK. Další pauzy. Já jsem na první. Jedeš, jo? Jo. Proč ne? Pojď. Jedna. Dvojka. Tři. To je ono. A dynamicky. Pojď. A mrdej. Čtyři. Pět. To je ono. Přidáme. Skvěle. Super. Tak pojď. Silnější ženy mají u nás šanci. Tak pojď. A jede. A jde, pojď. Jedna. Dva. Deti. Tři. Deti. Pojď. Čtyři. Pojď ještě. Pojď. Pět. A poslední. A podrž ho. Tři sekundy. Jeden. Dva. Tři. Hezky. Hezky. Ty vole. Dáme víc 180. Krásy. To. Vysku. To se na nás tady tak směje. Dneska, OK. Jo. A mě elektrolyty a jdem. Sunar. Sunar. Po čtyřka, jo? Dynamicky. A bum. Jedna. Tělo. Dva. Tři. Víc, pojď. A víc ještě, to je ono. Dobrá, dobrá. Skvěle. To je ono, mrdej, mrdej. Z toho odepadá. Tak. Nevylezeš, tak pojď. Kámo, když je to na tři, tak je to crossfit. Ne, pět, pojď jo. Jdem. Soustředce, to je on. Jedna. Bum, dva, bum, tři, dáš ho ještě, dáš ho, čtyři, ještě dáš, pojď, pět, pojď, jo, ještě, jo, nevylezeš, pojď, jo, zvládneš, tady se rozhoduje, pojď, jeden Tomáši, pojď, poslední, je to poslední, poslední opakování, poslední série, a ty to chceš dát, tak pojď, Démono, podrži si ho! Pěkný, pěkný. Démono. Super. Čo? Super. Kdy dal to? Kdy dal? Dal bych břicho. To bychom dali to ty veslo. Teda saně. Ne? To? Takže chceš břicho a konec?
čemu jsou dobrý saně, Tomáš? Na zadní svalový řetězec. Aha. Je to skvělý cvik na vytrvalost. Aha. A to vlastně můj úplný cvik. A v čem tě to jako zlepšilo, nebo? Hele, je to, jak kdybych prostě sprintoval. Aha. Jenom... Počkej, ukáž. Tak ukáž právě techniku nějak ještě. Aby... Vlastně ti to trošku stimuluje tu zátěž při tom sprintu. Takže... Chceš vyvinout... Aha. Takovou tu... Jo. Vyplej hrudník a jedeš, jo? Přesně tak. Takže dáme... Na závěr tréninku třeba... 4 běhy, pauza, vystřídáme se. Ty jako 4x tam zpátky? Nebo jako že tam zpátky? Dobre? Jedna, otočíš. Jedna, jako že ty půjdeš a já půjdu, jo? Ty krása, mě chceš zabít. Tak, no počkej, já to zkusím jak. Ty krása. Hodně dobrý. Pojď. Pěkný, hodně. Pojď. Hej, ďábel. Pojď. Tak jenom pojď, zkotovat tu lepíku. Takže, takhle na to nic. A pod rychlý, pojď. A se otočíš. Takže. Tyvo. Dobrá. Špatný. Tímhle to zahytáš. Tady to tímhle. A bum. Ne jo. A pojď se, jo? 4, 2, 3, 5, 6. Podrž to do lokní. Tak. Sedu. Tak jdeme, dáme 12, ono to fakt se tohle to spojí. Tak vás zdravím z auta. Tak, máme hotovo pro dnešek. Já už jdu teďka domů, takže díky ještě jednou Tomáši za trénink, bylo to super. A určitě dáme zase někdy. A tentokrát příště dáme dřepy, protože dneska jsem na ty dřepy nebyl fresh, ale příště určitě budu. Takže ať to roste, mějte se. Čau.